Tak to je jednoduchá hra. No, Hardoni. Mágačot a slabou dro. To možná zahraje check shovem. Abych se tomu nedívil. Rozhodně v tom medzapu je takhle vzdálený kontakty s flopem je potřeba nějak zužitkovat. To je pořádná sázka. Jsem čekal, že to kuruš tady zkusí jen tak polochtat. No, ale jestli přijde check raise, tak to může hrát kolem, no jako určitě nebude zahazovat si myslím. Na tenhle sizing si myslím, že check raise moc nehrozí. Možná hrozí i rovnou fold. To se já myslím. Je to jako hodně slabá draw. Je to za kol. A pokud se otočí sedmička, tak asi bude konec turné. No, je to double gut shot. Je to další umotávka. Samozřejmě Hardoni neví to, že už je drawing dead. Já bych teda vyloučil tady, že může mít soupeř jako křížový ESO, jo. Takže bych dával něco jako třetinu, prostě to nějak. Abych taky tady dával malinko. Tak vína je dobrá, ta by soupeřovi mohla často pomoct. Něco jako je Q, Q9, J9, takovýhle karty by určitě mohl držet. Vypadá to na táčku. No, je to 1 400 000, já myslím, že to bude kolem milionu. Aby se líbil spíš ten milion, no. Taky. No, že jo, takhle po dorovnání bude 6 milionů v potu, 5,5 za čarou. Šlo to nasizovat, aby bylo víc na riveru, aby si ho tam víc uvázal na tom turnu. Rozkouskovat si to. No, ale zase pořád má furt šanci, no a teďka jestli to třeba neskusí tady. To nezávidění hodný spot. Tak asi záhos. Moje. Já nevím, no. To je prostě na tom klubu čekneš a doufáš. Na Jackovi je to one gapper. Sedmička dává fakt... No, jako žádná z těch draws prostě není úplně radostná. Jsi bez pozice, nemůžeš to lead value betnout moc dobře. Prostě všechny scénáře na riveru jsou takový na nic. Dá se samozřejmě takový na využít, jako udělat tady check shove bluff. Ale to chce jako velký srdíčko a trošku nějaký lead asi. Je to call. No a rázem tady máme hodně důležitý pot. A pokud přijde jeden z těch postupkových autů, tak z toho Hardoň určitě nedokáže utéct. A klubu by mohl, no a je konec. Je to Jack. A on dá tady podle mě lead shove ještě. Zase. To karta, na který by soupeř mohl dohrát bluffy. Kdyby tady držel nějaký SO2 s jedním klubem, tak tady určitě zašle bluff all in. Takže myslím si, že check call bude nejlepší. No, no. Každopádně je to jedno, jak se tam ty, že to nedostanou, skončí všechny uprostřed. Měli bychom poznat vítěze po této hře. A ten může být jenom jeden a svítí u něj taková ta fajfčička. Aktuálně fajfčička i vítěze celého turné, nejenom té handy, protože tady, když už se Josef Hardoň prokoloval na tenhle river, tak opravdu nemůže zahodit. All in call, je hotovo. Robert Kuruč je vítězem Banco Casino Masters. Po dílu si připsal 12,5 tisíce euro a teď přidává další 4 tisíce, takže dohromady 16,5 tisíce euro, trofej, titul, sláva, ženy, zpěv, víno, všechno jde k němu.